Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A dneska se podíváme na komentovaný replay s osmičkovým britským TD, který právě vyšlo pár dní zpátky. A to na stroj Cherryotir. Tenhle stroj je pravděpodobně největší bullshit, který VG kdy vydalo. Protože tenhle stroj je prostě jednoduše možná v poměr, poměr prostě výkonnostně ke svému týru nejlepší tank ze hry je to pravděpodobně taky nejvíc broken tank ze hry, který kdy byl vydaný. Můžeme polemizovat, jestli je lepší nebo horší než OP, se, 8 osmičkový čínský TD, VZ121GFT. A myslím si, že jsou na tom dost podobně, s tím, že tenhle stroj má jistý věci, který právě nemá VZ, to VZ to zase má věci, který nemá tenhle stroj. Každopádně obecně k tomhle stroji. Tenhle stroj je yeah. minimálně na damage asi nejlepší, co můžete v této hře uh, aktuálně získat. Uh, hodně dobrý hráči, to znamená jako elitní hráči této hry, mají, uh, přitom mají na tomhle stroji při 100 bitvách, prostě při ostovkování, viděl se maximálně něco pod 3600 damage. Na osmičce. Bez bod matchmakingu. Například Waflík, který ho znáte, uh, pravděpodobně tak na tom má bez 4 damage 3300. Při 100 bitvách. Bez bot matchmakingu. Pokud by se tenhle, tenhle stroj někdo udělal v bot matchmakingu. Tak si myslím, že bez problémů Tam dá třeba 4200. Což je naprosto šílený. Na YouTube už se začínají objevovat bitvy. Jako 8500 damage. 7800 damage. 7500 damage. 7000 damage. A takovýhle high damage bitvy. Který většina z nás. Pravděpodobně nikdy nedá ani na desítce. No, kluci to prostě flákají s osmičkou. A hlavní důvod, proč se tak děje, je právě tohleto dělíčko na tak malým, nevidím uh, uh, vozítku. Je to v podstatě stejný dělo, co má Centurion 7.1, uh, potažmo EV4202, to znamená, je to 120mm dělo, nebo asi, ono to není přesně, asi 120, jsou tam nějaký ty, že jo, ty britský pálce, libry, buví co všechno. Každopádně je to dělo, který má heše, Základní munici APC, který máme 232 mm pene, 350 alfu. Heše mají 210 pene a 440 alfu. A hečka mají, myslím, nevím přesně, kolik to je, něco přes, myslím, 105 taky pene, nebo něco takového, a taky 440 alfu. Co si říkáte, OK, má to prostě desítkový dělo, jako devítkový a desítkový metko. Proč je ten stroj tak OP? Uh, mimo to, ten stroj je tak opět díky brutální kamufláži, kterou má. Tenhle stroj má s maskovačkou stacionární bonus, když stojí 70%. A mimochodem E25 má 79%. A víte, jaký má a nejspíš E25 kamo. Tak tohle má jenom o něco malinko menší, to znamená jste neviditelný. Jezdíte 40, máte 10 stupňů deprese a nabíte 6,4 sekundy. A máte 6 220 mm pene. A 440 alfou. To znamená, vy Hešema rozsekáte úplně všechno, nebo u, skoro úplně všechno na sedmičce, osmičce a holní rybítek rozsekáte těma Hešema. To znamená, vy máte 64 reload a 440 alfou. To je bezmála 10 ran za minutu. 10x440 je 4400. Když tam nějaký drobný, řekněme, že máme nějak 4280 poškození za minutu s Hešema. Já vím, že se poškození za minutu udává se základníma nábojema, jenomže u tohohle stroje jsou v podstatě základní náboje heše, protože není důvod střílet nic jiného. E, tady vidíte, že hnedka první dvě rány e, začínám právě hešema, protože prostě 220 mm stačí na většinu věcí. A když jako něco nestačí, tak prostě máte těch 232 na těch CRK, které mají teda o 70 menší, ne, 70 ne, o 90 menší alfu, ale prostě ten stroj o těch heších. A to je důvod, to brutální DPM, -ko, pohyblivost, kamo, věž a deprese jsou přesně ty atributy, které dělají z tohle stroje tak strašně broken stroj a který dovolují elitním hráčům i docela průměrným hráčům nebo nadprůměrným s tímhletím strojem dávat neskutečný čísla. Uh, Mně tenhle ten stroj nejde, hraju ho fakt špatně a při asi 50 bitvách na něm mám 2400. Což je jako fakt málo. Mně ten stroj nejde nevím proč, ale prostě mi moc nesedl. Ale už jsem pocítil tu sílu tohohle stroje, hlavně v těch heších. A tahle ta bitva byla nejlepší bitva, která se mi s tím strojem povedla. Když to porovnáme s těma bitvama, co se objevují na YouTube, jak jsem zmiňoval, 7,5-8,5 tisíce damage, tak tohle to je, jako když dáte s desítkou 4 tisíce. Ale chci vám, je tady nádherně vidět prostě síla, síla, síl, síla těch hešů. Tady už druhá rána, kterou jsem toto Black Doga Hashema neproměnil, to, protože to byla, nevím, tohle byla třeba v prvních 15 bitvách s tímhle strojem, to znamená, já jsem se snažil střílet Hashe úplně na všechno a uh, nějak jsem, dělal jsem to docela špatně, protože kolik Hashů jsem neproměnil, tak to, kdybych střílel normálně APCR, tak bych dal damage víc, takže rozhodně, kdybych to tady zahrál malinko líp, případně uh, měl trošku lepší ten ammunition management, to, jak používám tu munici, tak je výsledek možná ještě trošku lepší. Každopádně tadyhle uh, jsme zabili nepřátelského čeriotýra. Tam Tam by byla je strojka, která fajtí naše francouzský osmičkový TD. Tady nádherně uh, na 330 metrů. A teďka se tady mlátím s tou je strojkou. rána zletla bohužel do věže, což uh, se nedá nic dělat. Tahle rána už ovšem projde. Uh, vidíte, stroj má Takhle, má relativně, je re, relativně přesný. Samozřejmě není to něco jako, já nevím, co je přesné, jako léhve nebo něco takového, ale je přesný ten stroj. E, dos, trošku díl zaměřuje, ale přesně takhle, na takovýhle vzdálenosti, e, to jsou přesně ty situace, které chcete s tímhle strojem, aby nastávaly. 402 hešem do boku VK stovky, což je pravděpodobně na, na nej, z nejopancviřovanější desítek. VK stovku hešema rozeberete klidně i do toho čtverečku ze mezi pásama. Není vůbec problém. A teďka ovšem tady jako nastal jeden problém. Já mám 421 HP a tenhle stroj nemá pancíř. Na věži uh, je 30 mm, to znamená lze párat tenhle stroj hečkama. Lévek, který se na mě valí, má 420 alfu na hečka. To znamená, s malinkým štěstím mě může zabít na to hečko. A on má 12, což je pro mě hešema na tři rány. Takže jsem si říkal, že jsem prostě mrtvej, a že se jenom zkusím dát jednu ránu a prostě nějak umřu. Tuhle tu ránu jsem ještě dingnul. Takže tady, tady jsem si fakt říkal, no tak tohle je konečná, pánové. Ovšem, uh, vstupní rána dole, hešem On mi nedal hečko, on, on mi dal jenom APčko. Rána do vany s pěkným highrollem 361 a díky brutálnímu reloadu s adrenalinem, nyní uh, jsem už měl málo HPček, to znamená, jsem i aktivoval perk na rychlejší reload, to znamená, měl jsem. Uh, Nabíl jsem s adrenalinem 5 sekund, což je 12 ran v minutě, 12x440, já to jenom uh, v rychlosti vypočítám, uh, já počítání z hlavy, uh, 12x440, 5280 dpm jsem měl na chvilinku, outplaynul jsem toho léva, uh, přežil jsem a tady mám třešnička na dortu, tu doklepnu si tu vk stovku, která jela potom tom ručku. Takže finušuju tuhle bitu se třemi kily a damage counter se zastavil na hodnotě 4839. Což je obecně řečeno na osmičku fakt pěkný výsledek. S tímhle strojem pro některý hráče to je jenom 1200 míní než jejich průměr. Takže tohle to byl Charioteer, pravděpodobně nejvíc broken tank ze hry a dost možná hlavní důvod, proč si udělat tuhle tu linii, dokud tenhle stroj nenerfnou. Učítejme s tím, že do peče dvou tenhle stroj fakt brutálně nerfnou. No brutálně. No brutálně, ano. Protože nyní je v naprosto je nevybalancovaný, je OP a hráči, který ten stroj chápou a umí využívat jeho potenciál a mají nějaké zkušenosti, s tím dokážou nesmysly. Mko High caliber, 4839 damage, jak jsem už řekl, 3 kily, 1237 base expu, žádný spot. Efektivita střelby 19 stran vystřelených, 17 trefených, 14 penetrovaných mohlo to být lepší, ale nedá se nic dělat ručko hmm, přežilo, moc se nastřílelo, ale minimálně dobře odlákával pozornost od těch nepřátel, za což určitě palec nahoru, který se mu nedal protože já palce nahoru nedávám já na to furt zapomínám, takže berte to tak, jako by tady byl palec nahoru e, takže já doufám, že se vám tenhle stroj líbí, že se vám tahle bitva líbila, dolů do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o tomhle stroji případně od celé téhleté liny. Já vám děkuji za váš čas, pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohodnotit palcem nahoru v popisu tohoto videa. Je odkaz na můj Twitch kanál, kde začínám zase streamovat, to znamená, že pokud mě chcete vidět live, přijít pokecat a prostě sledovat na Twitchi aktivního českého streamera Blitzu, tak já, já jsem tady pro vás. Tak jo, mějte se moc pěkně, ještě jednou děkuji za sledování a u nějakého dalšího videa se na vás budu těšit. Mějte se a ahoj.